Já bych vám moc, moc poradil, abyste ještě vůbec, než tam půjdete, a si rozmysleli, který typy úloh vám jdou a který typy úloh vám nejdou. Co vám k tomu pomůže? Cermat zveřejnil za poslední léta spoustu cvičných testů. Předpokládám, že o nich víte, ale pokud ne, tak www.cermat.cz jednotná přijímací zkouška a tam máte zadání, kde se tam proklikáte a máte tam zadání typ jako testů, které už byly a máte tam dokonce i pro letošek jako ukázkový test. Jo. Takže určitě si tyhle testy stahněte a určitě, určitě si je zkuste jako řešit.